Dobrý den, dnes si představíme Habit Tracker. Nástroj, který vám jednoduše umožní sledovat vaše denní činnosti. V nastavení stačí vyplnit pouze, jaké činnosti chcete sledovat. Přidávat je můžete v průběhu roku. Jenom pozor, pokud nějakou činnost už sledujete v jednom z měsíců, nemažte ji. Následně si stačí vybrat měsíc a do seznamu vložit činnosti, které chcete dělat každý den. Zaškrtávátkem poté označíte úkol za splněný. Dole pod tabulkou si můžete ještě zaznamenat úkoly, které chcete dělat na týdenní bázi. Vpravo máte checklist pro ojedinělé činnosti. Na listu přehled uvidíte vaši celkovou úspěšnost. Logicky, čím více procent, tím lépe pro vás. Osobně jsem tuto šablonu začal používat na začátku roku a každý měsíc se předháním, abych byl pečlivější. Je to motivační. Pokud šablona alespoň jednomu z vás pomůže, budu moc rád. Kdybyste se chtěli na cokoliv zeptat, využijte komentáře pod videem. Díky za pozornost a mějte se fajn.